10. Vamos a subir a para acá. Dostávají poháry za druhé místo, mělo se do výsledku do druhé místo ve skupině 3. V rámci absolutního pořadí patří 11. místo a do českého mistrovství berou body za 8. místo. Stalo se šampionátu a bodovat útočí za titul. Oni jenom jednou rychlá otázka, spokojenost výsledkem je to dobrý rozvěř pro ten útočnáky tu lepce, tak opatrně prohlásil. Já jsem to neprohlásoval, prohlásoval to šest týmu. A já si myslím, že jo, auto funguje perfektně, my jsme se trošku do toho vžili, výsledek pro nás vynikající druhé místo venku, takže budeme se snažit bojovat dál. Tak dále tam máme autobus číslo 11, tam mělo být.